říkáš, že to nebaví a to by to bylo jedno, tak co? A tak... Jo, no, tak to ten. Ne, já bych to dala... No, to je jedno. Tak si hoď. Asi. 3. Aha. A budeme odpovídat. Jako? A. Ale. Azbest, asfalt. Amuník a co to? Odložit ke spisům. To přikazuje kancelářská zkratka tvořená 2 latinskými slovy, kterými? Odložit ke spisům. Archiva. Anály. Latinská Ale jo? zkratka? Jo. Anál. Tak to já bych viděl první si. Kancelářská, ne latinská, jo. Kancelářská zkratka tvořená 2 latinskými slovy. Počkej, já vím to nebude. Ne, tak on neslyšel. Já bych to viděl do první. Tak ty máš říkat tu latinu, se předveď. To je, se do uvidí hodí. Latinsky ty vole.